Na kole vyjel jsem do přírody, abych se podíval na ty škody. Na netu pak čtu si ty články, že mizej do konce rozměrný stánky. Kde jsou ty časy, který tu nebyly? Bojím se toho, že se už ztratili. Lesy se mění, netuším proč. Něco se ztrácí beze stop. Je to sen, nebo realita, nebo jen úděl tohoto světa. Pojďme spolu najít cestu zpět, pojďme vrátit ten náš svět.